Vážení přátelé, zdraví vás Robin Hronek, vítejte u nového videa. To bude po velice dlouhé době posezení s Robinem. Ve druhé řadě už to bude 30. epizoda, kterou bych nazval Vánoční stromeček a vzpomínky na Vánoce. Než se do toho pustíme, tak bych rád připomněl, že bohužel se návrat k normálu po epidemii koronaviru úplně nekoná. Naopak máme druhou a ještě horší vlnu, ale tím si nebudeme kazit náladu a vrhneme se radši na téma tohoto videa. Na Vánoce, i když už je dávno po nich, mám spoustu hezkých vzpomínek a důvod, proč jsem si vybral tohleto téma, je skutečnost, že nevím, jaký témata bych pro tento pořad vymýšlel, ale ještě jsme to tady neměli. Takže myslím, že takový pojednání o tom, jaký byl vždycky můj stromeček, by mohlo být zajímavý. Bohužel tady nemáme k dispozici žádnou ukázku, ale myslím si, že povídání na toto téma bude dostatečný. Takže my jsme vždycky měli hodně bohatě ozdobený stromeček, a to z jednoduchého důvodu, že ne vždycky máte to štěstí, abyste měli světýlka se zelenýma nebo tmavýma kabelama. Jo, že někdy se stane, že máte ten drát třeba šedivej nebo světle zelený, nebo má prostě takovou barvu, že je na tom stromečku vidět. Tak důvod pro bohatě ozdobený stromeček, hlavně těma krycíma řetězama nakonec, byl způsobený tím, že aby to nebylo ošklivý, tak jsme ty dráty chtěli schovat. Když jsem byl malej, tak jsme obyčejně měli pravý stromeček, kolikrát složený i ze dvou stromečků, aby to bylo hezký. Ale jelikož to dělalo nepořádek, tak jsme už nevím kdy přešli na umělej stromeček jsem nakonec používal i já. Tady u sebe. A i když mám světýlka se zeleným kabelem, tak stejně jsem ho vždycky měl hodně bohatě ozdobený. Takže to je tak nějak stromeček, že jo? Některé historky o tom, že jsme dělávali třeba zlatý dárky, tak ty existují ve vzpomínkách na moji mámu. S těma samolepícíma papírama. Což byla taková jako zlatá folie,
a měli jsme tam takový dárky. Já poslední dobu, jelikož na to nejsem šikovný manuálně, tak používám dárkové tašky. No a světýlka, který mají třeba bílej kabel nebo jiný než zelený, takže je to na tom stromečku vidět, tak občas jsme to používali na okno, ale to je jenom tak pro zajímavost. Pravý stromeček měl tu výhodu, že se na něj ještě mohly dávat i svíčky a prskavky, ale já myslím, že to jsou věci, které znáte, včetně používání čokoládových kolekcí, čili jedlí ozdoby, že jo. Ale to není nic, co by člověk neznal, ale já bych chtěl jenom takhle takový kraťonký posezení s Robinem věnovat právě těm vánočním stromečkům, takže jsem vám takhle řekl něco o tom, jaký jsem já mýval stromečky o Vánocích, nebo stromeček, že jo. Občas jsme dělali pokusy, hlavně od Větnamců, s různýma blbostma na okna, jako je třeba taková svítící hvězda, která ani nedožila štědrý den a těsně předtím bouchla. Postupně přestali chodit ty okruhy těch LED diod, že jo, a potom bouchla ta ovládací krabička, ale to jen tak pro zajímavost. Takže to by bylo asi tak všechno na téma vánoční stromeček. Doufám, že se vám tohleto kreťonký posezení s Robinem líbilo. Můžete mi dát odběr a zvoneček. A hlavně palec nahoru, že jo, like. A odebírat můžete taky kanály PCA Praha, Batradis a Hudba Robina Hrnka. Děkuji vám a na shledanou se těší váš Robin Hronek.